Já vás tady všechny vítám. Dobrý den. Everybody welcome. Good morning. Good morning. Malinká krátká ukázka, která by vás neměla vystrašit. So this is not to scare you, but let's start playing now. Výborné cvičení pro tyto a tyto svaly. Ano? Vypadá to jako to výborný trénink. To samé, ten je. Druhý způsob je ten, že si prostě jenom tak nakreslím ty symboly. So I just write down the symbols. A následně ten rytmus zkusím zahrát. Very slowly. We need one person, one volunteer, who would like to write down some kind of rhythm. Thank you. Very slowly. 3 and 4. Alyssa, would you? Alyssa? Alyssa? Yeah, okay. Ladies first.
Jak každý ten rytmus, který někdo z vás napíše, jakoby jemně charakterizuje toho člověka. Kind of characterizes that person, that specific person. Někdo vytváří složitý rytmus pod jeho podvědomí. But the truth is that some people create complicated rhythms that come out of their unconsciousness. Někdo naopak přirozeně, podvědomě vytvoří velmi jednoduchý taneční rytmus. And some people naturally create some dancing rhythms. Je to krásné. It's beautiful. Takže, ještě někdo. Four and... Bychom si dali 10 minut pauzičku, aby se měl čerstvě skočit na toaletu. Now let's have a break for 10 minutes, so you can have something to drink, go to the toilet. Tak. A potom si z vás udělám originální profesionální bubenickou kapelu. Then we will create a professional drumming band. Ooh, awesome. 10 minutes. Thank you. Thank you. Krásný zajímavé, to je super prostředí. Ale tak to je Thank you.
setkání bylo pro mě velmi příjemné. This meeting has been very pleasant for me. Thank you very much. Thank you. Prima. Přátelé, díte se. Ahoj. Můžeme ukázat mapa. Kdo chce, může ukázat klidně takhle. Díte se. Vaj. Ahoj. Čau. A je to. Pokud se vám tento workshop líbil nebo tento sestřih, klidně napište, uděláme takový workshop i pro vás. Hezký den. Ahoj.